Takže dneska máme další video z Undertale, pokračujeme a před náma je včíl Metadova X, jak jsme minule skončili před půl minutu. Kámo, nevím, proč jsem ho vytěšený celkem na toto, ale jdeme na to. Vole, táto hudbička je, prosím tě, počúvaj mě kam. Jdeme. Oh yes, tady si zlato. Je čas, že jsme měli takovou souboj. A nejako je preložit, kámo. Je čas konečně prestat být nějaký dodrbaný robot. No, pro malfunctioning, repair, gramatinating, drill. Jdeme. To byla celá iba velká show. Prosa, divadlo já. Alfy jste byla debila celou dobu. Eshi! Rši! Jak se tebe dívala cez tu obrazovku, ona vyrůstala prostě prýdva tak, to je dobrodružství. A ona prostě potřebovala sílu moců být část tého tvého dobrodružstva. Ale dobré už. Hej, to jaké dlouhé, to odkedy je? Kámo. Hej, co se děje, ty dveře se prostě nějak zamkly. Sorry, musíme, starý program se byl zrušený, ale máme další finále. Nějaké. To je težká strašný banger, hej, ty vole, extrémní. A tak já tak v to kill game, kámo, extrémní banger, hej, extrémní. To ještě není ono. Takže vlastně se budeš to vlastně začíná takto. Burn, yes. Kao, chat vyprávěš, prosím tě stále. Kao, co včil? Spare dáme. Ty se musíš vyprávět něco? Hej, co robit? Co tady robit? Halo! Nemá se vám ten drblý alfis, ty vole, by zavolat? Že mám stačí to tlačítko zprosté, skapaté. Drblé to je, hej, úplně. Co mám robit, kámo? Nebudu fajt ani za hovno. No konečně. Nemůžu vidět, co tam děje, ale nezdávaj se dobré. Je tady stále posádám věc jako porazit. Nic. Forward, to je speaker, to je switch. Proto se kouká na mě, no. Zadu má tlačítko, má switch, má tam páčku, kterou vypíná. Řekneš, že tady je zrkadlo za ním. Zrkadlo? No, musí vidět, musí vypadat perfektně. Spravil si... Já se vyčípka to se... Interve, kámo. Čo, prosím, spravil si to, co si myslíš, že si spravil? No. Tvoje že vybuz tu hápka, kámo, alebo... Ká... Oh my... Když si stlačil ten svíš, to je vlastně jednu věc. Že chceš vidět prostě premiéru mojeho děla. Jaké drze je. Naštěstí mám prostě tuto show na nějaký dlouhý čas, či třeba si... To je super, Max is premiér. Dojde ti 9 HP, drbl vám. Hiltron, toto, kámo, kuchla se, jak to dá, ježi, jako rychle prostě to dodat. A mám toto, to je na to skov. Tak, a dáme toto. Bang, to bylo lahké. Nej, prostě na týpe nahitoval, mají jednou HP, nej, prostě spravila. A vše prostě dáme, že má pos. A robí to rok, to co to nedáš. Ten je strašný banger, kámo. Banger. Ajaj. Já co to je, jaj! Já se zavudal se to hraje. Violence, Violence přišel plus 2. Proto to, alebo to ti dá body, kámo. A ono nebylo demetně a tolko, aby prostě to ne, se zdechlo tady. Už tomu chápem. Okej, okay. Je ta ruka na oný, na enter. Tak to ten. Och, to má těsné. Pause. Dramatika, to protiává do zóních. Proto to dával, už tomu všetkému chápem. No, hej tu kámo, violence tam fakt to pridávat nebudem, kámo. Fakt to tam nebude pridávat, to bylo iba horší. Tady around now, what will you do? Skip here again, skip drbeti, parár. Bang, malé ratingy tam jsou, čo taž dáme heal turn. Je to právě nepotřebuje malého k... Já si musím prostě iba nasypítat ty ratingy, o to tady jde. Takže kebyže sám hru a hitne, tak to neuškodí, kámo. No, trošku to uškodí, ale méně než normálně. Odpítá ratingy. To rytí. A poro. Stačí má jednu stranu, pro to ľahké už. Pause. Musíme dávat dramatiky samé. Ty jsi debil. Mám si 50 to dá? No, na hovno. Ježiši. Joj. Jak proficky, kámo, se to dal. Týpek na té videu to napísal toto. No, kore,
Writing, 350, aha. Kalo, to mi neríkáš, keby tam na dlhší text, tam to dá vícej. To mi neríkáš, keby tam na dlhší text, tam to dá vícej. Dúfam, že to nedalo, protože mi ho teda blokuje, že mám tady šancu dát ešte vícej toho. Ježiši! To je toto! Ach! Ja, to je ľahké. Toto zničí, tam sa uhnú na začiatku a potom mi dáš toto. Hen! Ježiši, to sa trošku dolamil. No a pora. Ale už to dramatiku dáva o 150, kámo. Zvyšuje sa to, hej. What the fuck? To si ho nezabíja, až ty strity zabíjajú, to je pohoda. Violence sa nechcem dávať, kámo. Dáme ti 250, hej. Dokonale, jajaje. The fuck? Kámo, tak co mám robiť? Že keď to je to modré, to sa nemá žíbať, ne? A hitlo mňa to, tak to je sračka, kámo. A toľko ratingu ešte nemiela nikdy, amg. To ti zmizne, kámo. Okej. Dobre, trvá ešte, kámo. Jaj. Skúsim to dávať, kámo. No? Koľko? Tak 150, preto dolo 300, hej, ja sa o to vydrvem. A pešred you are. Kámo, dobre. Ideme to aj ty nás. Saving your essay for future use, kámo, co? Jej. Ale to je ľahké, lebo ty stačí zostať tady takto dole. A iba sa uhýba tému. Doprava doleva, kámo. To je celé. Hej, na to. To aj baví normálne, že tam to uhýba, tak ľahké to je. Ježiši. Všetky! Profík. Ježiši. No, ja som to hitel, to som nemiel. Tam nechápem. Ďakujem, ak chceme sa... Ja vtedy, keď tam mi byl, tak mám hit... Oh, retard. To ryti. Dramatika, 250, to je dobré, to ma baví. Berem ty mi nejaký kámo alebo nieco. Snowpeace, kámo. To ešte položím. To je sneho dala hneď, co poviem, co chcel. Ja poviem, ja bych mal skúsiť nieco inčího, či mi nahoru to nedá. Wow. 600, 6000 už. Oplos. Brief time, paráda. No to je parádny, bol sa to. Prestávečku dá len tak. Paráda. To nie je pohľad, to je co inačí. Hej, to co? Aha, už ho chápem! To nie je dobré. Ježiši. To je zajímavé, kámo. To je dobré. Ježiši. Okej. Ty vole. Dobre. Pora. Tam nabúralo niekde, kámo. Despite being hurt, you post dramatically without this upload. Ajaj. Ty vole! Co sem tam miel, kámo, robiť, the fuck? Toto nechápem. Ty boha, co? No paráda, co si dáme rovno na začiatku? Tam je odtutu. Vlastne zabudela, debil Krista, som... Zabím ja, už víš co zabím ja, to je sračka, boha, asi taký kokot, sprostý, retardovaný, debilný, boha! Co kšino ten štvoreček? Ja som sa budel uhýbať sa, že? Stick. Fetching! Ja som bol moc zareprázený. Rozmýšľanie to je niečo, kebyže dám štvorec. Navčilo. No! To nemusíš ty bomby, kámo, ja som idiot, ty vole. Už mám 10k, hej, 400! Už tak málo chýba. Dáš, tam nic nebylo! Ja to žahy, to je z dola, keď to nezí, čiže aj. Boha. Dobre, včil. Včil je to ono, kámo, čo to dám? Už vím, jak to všetko dať. Ora.
na jedné straně, kámo, stále. To co je? To co je? Zrát těch 500. Jsem věděl, že to bude také něco také, to jsem nevěděl o tem. To nemělo být také to něco. Už, to, už ne také, už ne také, dobré. Já jsem debil. Buha! Srdačka vydrbaná. Tak blízko, Krista, boha, hej, ty drblé bomby, boha, doriti, jak najlažší asi útoky, Krista. Toto nemá, nemám velké prepoklady. Aha. Aha, pohoda, bombíru, pohoda. Pohoda, se to dotrpem, že? No. No. Hotovo, kámo, dal jsem to, pohoda. Vrací zpět to kamu, čoch, právě jak ještě ještě jedenkrát, tak se brdí. Dovolili jsme se do nějakého, telefonátu s divákem. Jeden šťastný věc, budu mít šancu, a může se tu vyprávět. Dobré kámo, ten, jak se napstabluk, ten týpek, co nás zachránil před Dumím, pro ten duch. Když jsme byli u něho doma, on nám vyprávěl, kámo, že no, tady, to je motelka, dávil tam jednu show, kterou prosím mám rád. Kámo, to je ona, hej, ty vole. Předtím, než odejdem spod chvostě. Teda, prostě otáto spod zemi úplně. Teda navždycky. To pobe, kdo z vás kůrej? Čau, si v telke. Máš něco povídat? Jo. Čau, Metadon. Měl jsem rád tou show. Můj život byl celkem nudný, ale když jsem tě viděl, tak prostě mě to vždycky potěšilo. Nemůžem povídat, ale toto je asi posledná epizoda. Prostě, budeš mi chýbat. Ne. Prostě neplánoval jsem na vyprávění tak dlouho. No počkej. Ty already hang up. Zabrím dalšího kálera. Metadon, tvá šouka byla super, prostě. I'll watch it. Nevím co, budu prostě koukat bez tebe. Metadon, tu je. Tady je metadorovaná, metadovo zúhlená díra v mojej metadonovej zúhlenej srdci. Paráda. Já vidím. Všetci díky moc. Zlato. Možno, možná bylo dobře, kebyže zostaneme a budeme se schovávat na chvilku. Humans already have started idols, but monsters, to oni mají iba mě. Kebyže prostě odejdem, tak by to ztratilo tu iskru. Já bych tu zanechala nekonečný, prostě bych nechala takovou díru, která by nemohla nikdy být prostě zaplně vyplněná. Takže myslím, že budu muset oneskorit můj odchod. Besides, stejnak, you've proven to be very strong, Dokázal si mi, že jsi prostě velice silný. Možno dokonce tak silný, že můžeš prejít se za zgoreho. Vím, že budeš moc prostě opatrovat ľudstvo. Je všecko je to iba pro dobré, všecko je to pro dobré. Ale už dobré! To se není pravda. Budu v pohodě. Já si zabijích. To vidí já. Ty vole. Čekal. Haha, dokázal jsem otvrdit to ne. Zvěra. Oh. Metadon. Si. Ah, v pohodě, to jsou to iba baterky. Metadon, keď si preč, I would have, tak by se měla, jako, myslím, hej, to není problém, víš. To se tady pravda, kámo, s váma někdy jímavý dialogy, jak máte, kdo jim vymýšlel tyto dialogy? Aj, potřebuji moment, okej, okay. Jdu dalej, ty vole, kámo, jdme. Oh, jaké ticho tu je, kámo. Ani mi daj save match, jedno hápko. A třeba vykřičník, mě vystřelil. Už tu bude z gore. Jsme na konci, kámo. Máme Pretty Pacifist, hej. No aspoň teda jakože normálně mapovo. Ještě to by mrtě fajtu. To je konec dluhý, tam prostě to je to bez samotané celé. Azriel vrátí z tej flowy, tam vyroste a s ním budeme bojovat, či čo. Zas tam budu zachraňovat lidi, či čeho, tam se skopia všetci. Nech mě zachráňa před flowy. To rytím já ještě, já jsem úplně zabudel, kámo. Sice na to všechno myslím, ale vlastně na to your worst nightmare, kámo.
Jak bude ta obrovská prerostlá flau, ještě to mě tady čeká, ježiš mě pístre. Ach kámo, proč to je dlouhé, hej kámo, tam jsou strašně ty fajty, to je nechutné, úplně creepy. Prosítíme. Okej, okay. Tak drž hubu, dobré. Takže se chystáš jít za Asgorem, že? Musí být samozřejmě všecko cool a stresové, že? Konečně něco, jasné. No, dobrý, počkaj. Jako, já jí pášem povídat čau. Já to nemůžu zebrat. Co je? Já si jí hadil na senti. Jsem 100 roky rafto, kde jste byli alou. Takže ruská duša není silná na tolku, aby mohla prekonat prostě tu bariéru. Ježiš, dobré. Debile zprostý. If you want to go home, you'll have to take this hisol, kill Asgore. Já je to, no. Kámo, že stáhnete pasivit, ale Asgore prostě musí zabít. Sorry. Já jsem viděla video, kámo, keď jsem byl ještě daleko někde na začátku oného landu, kámo, keď jsem ještě byl, to se kukla i video ještě dopredu. Se kukla ještě dopredu prostě na Asgoreho jako zabít. A ty bych tam vyprávěl o ten výstup, jak máš mi věřit, takže neboj se, tě nepokazí pacifist, kámo. A samotné to taky celé nechápem, tomu stále jsem prostě taky. Musím se kuknout ještě znova, počúvaj mě. No kámo, nevím, že jsem na konci už ale pacifistu, hej. Tak rychle jsem to prešli, počúvaj mě. Kámo, jsme tady. Ale tu je Asgore už, to co kámo vás znamená, hej. A tu máme save, core end. Bang. Kámo, ještě mám druhou cestu před náma, ale já prostě fakt čo nevím, ale ještě budeme ten date s papyrusem čistým, ještě budeme tak a ještě se musíme vrátit do Alphysového labu a tam ještě je to underground, víš, ta secret labka, to true lab, hej, to není jeho laboratorka, kámo, to je sračka, tam jak ten výtah jsou ty záchody, tak to nejsou záchody, to je výtah a tam máš dole a to bude ta creepy úplně laboratorka jeho, ta pravá laboratorka, to bude existě, kámo, extra, takže ještě dlouhé před tak skorem, ještě dlouho, to bude ještě jaké fanové věci, počúvaj mě, ale všude nevím, kámo, čo se mám tam vrátit, alebo jak to mám vlastně začít dát, jde si kůru speedrun Undertale, takže asi tak, točím 54 minut a uvidíme se o dalšího, zatím čus.